Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, hlavu 21, která má název Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. No a dnes si tak jako vždycky přečteme poslední odstavec z minula a budeme pokračovat. Já vám přeji příjemný poslech, dobrou koncentraci a dáme se do toho. Nebudeme tedy dále mluvit o případech zneužívání moci a chybách v politice VKPB a tehdejší státnosti, ani o reálných či imaginárních hrůzách dané epochy z nich pramenících, ale o tom, co se tehdy dělalo správně. A teď už nový text. Jestliže si za základ vezmeme objektivní zákonitosti všech šesti skupin, kterým je podřízen život lidí, tak na prvním místě stojí státní politika ochrany životního prostředí, jeho obnovy a zlepšování. Tato problematika nebyla v letech 1920 až 1940 součástí politiky sovětské moci, avšak po vítězství ve velké vlastenecké válce se jí v Sovětském svazu zabývat začaly. 20. října 1948 bylo přijato usnesení Rady ministrů SSSR a UVVKPB o realizaci projektů významného ruského vědce, půdoznalce V.V. Dokučájeva, který žil v letech 1846 až 1903, autora knihy Naše stepy dříve a nyní a v podstatě jednoho z prvních vědců v oblasti ekologie v dějinách současné civilizace. V rámci boje s dlouhotrvajícími suchy a záchrany půd bylo rozhodnuto za prvé založit do roku 1965 8 státních lesních pásem, rozkládajících se přes 16 oblastí státu o celkové délce 5000 kilometrů. Za druhé založit velikostně významné masivy místních lesních pásem. Za třetí založit 45 000 rybníků. Za čtvrté zřídit lesní školky. Za páté zajistit zaškolení odborníků s ohledem na výsadbu, pěstování, udržování a ochranu lesů a vodojemů. Za šesté, začít využívat v oblasti výsadby lesa mechanizaci. A tohle všechno byl jen začátek Stalinových ekologických plánů. V květnu roku 1949, tedy v době, kdy vrcholila berlínská krize, Rada ministrů SSSR vydala usnesení o boji proti znečišťování ovzduší a zdokonalování sanitárně hygienických podmínek v obydlených místech. Tímto usnesením za prvé se přísně zakazovalo stavět nebo obnovovat průmyslové podniky bez čističek, za druhé se předepisovalo zavádění povinných kurzů o problémech ochrany životního prostředí na technických vysokých školách, za třetí byl schválen program výroby kontrolních a měřících přístrojů pro sledování stavu okolního prostředí. Za čtvrté se předepisovalo státním hygienickým inspekcím systematicky shromažďovat a zveřejňovat materiály o průmyslových emisích do ovzduší. Poznámka. V podstatě tak bylo vytvořeno nové odvětví národního hospodářství, které mělo v míře růstu produktivity práce v jiných odvětvích a uspokojování potřeb společnosti a státu v různorodosti produkce začít využívat uvolňované pracovní zdroje. Tato usnesení spouštěla gigantické mechanismy v oblasti ekonomiky a sociálního života. Například v průběhu pouhých 4 let od roku 1948 byl plán výsadby lesních pásem rozpočítaný na 17 let splněn z 1/3.
V novinách v té době nazývali boj s erozí půdy a dlouhotrvajícími suchy svatým dílem. Propaganda srovnávala postup ve výsadbě státních lesních pásem se stalinskými údery, v uvozovkách stalinskými údery, z roku 1944. Přitom však autorství projektu Stalinovi připisováno nebylo a mluvilo se výslovně o významném půdoznalci Dokučájevovi. Na projekt byly vyčleněny gigantické pracovní zdroje. V závorce viz agitační plakát níže. Ale my se nejdřív podíváme na to, na poznámku, která se vztahuje k těm stalinským úderům. Poznámka překladatele. 6. listopadu 1944 vystoupil J.V. Stalin na slavnostním zasedání Moskevského sovětu, stranických a veřejných organizací hlavního města při příležitosti 27. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Ve svém vystoupení poprvé nazval rozhodující úspěchy sovětských vojsk kampani roku 1944 v uvozovkách údery, přičemž obzvláště vyčlenil 10 velkých útočních operací, jež skončily porážkou nepřítele. Stalin poznamenal, že zatímco léta 1941 až 1942 byla obdobím útočních operací nepřátelských vojsk a jejich postupu do hlouby SSSR, rok 1943 obdobím zásadního zvratu na sovětsko-německé frontě, tak rok 1944 se stal rokem rozhodujících vítězství, jejichž výsledkem byl ústup německých vojsk k hranicím Německa. V následujících letech se pojem 10 stalinských úderů pevně zakořenil v sovětské ideologii a po dobu mnoha let, byť s některými přestávkami, se objevoval v literatuře a publicistice vydávané jak v Sovětském svazu, postsovětském Rusku, tak i za hranicemi. Takže to byla poznámka k tomu. Teď je tady ten plakát, který má titulek Stalinský plán kultivace přírodního prostředí v evropské části Sovětského svazu. Pokud byste se na to chtěli podívat, tak to najdete na Levanetu v základech sociologie 6 na straně 321. A my budeme pokračovat ve čtení. V poststalinských dobách se postarali, aby to vše upadlo do zapomnění, což je jeden z projevů, v němž se odráží protilidovost všech poststalinských režimů. Mnohá lesní pásma byla vykácena, o několik tisíc rybníků a vodojemů určených k chovu ryb se přestalo pečovat a 570 lesních ochranných stanic založených v letech 1949 až 1955 bylo na příkaz NS Chruščova zlikvidováno. A zase poznámka. I nad dlouhotrvajícími suchy zvítězíme. Stalinský plán přeměny přírody, část třetí, a je tady odkaz na zdroj v ruštině. Kromě toho bylo za dob Chruščova zlikvidováno velké množství v uvozovkách kolchozních hydroelektráren na menších řekách, vysušeno velké množství bažin, což na mnohých územích snížilo úroveň spodních vod, neprospělo ekologii státu a vytvořilo předpoklady k rozsáhlým letním v uvozovkách přírodním požárům. Poznámka, šlo o rozsáhlá hrubá narušení obecně biosférických zákonitostí, kterým je podřízen život lidí. Kazachstán vděčí NS Chruščovovi za ekologickou katastrofu, která vznikla v důsledku agresivního, parazitického a kořistnického v uvozovkách osvojování celin, které sám osobně i přes varování vědců inicioval. Poznámka. Větrná eroze půd vedla ve stepní zóně k dezertifikaci, což je proces rozšiřování pouště v důsledku činnosti člověka. Dezertifikace z anglického desert, poušť.
rozsáhlých území a snížení jejich úrodnosti, čili ty pouště se rozšiřovaly na rozsáhlých územích a byla tedy tímto způsobem snížena jejich úrodnost. Jedna prašná bouře je schopná z rozsáhlého území odnést 15 až 20 cm půdního pokryvu i s případným osivem, přičemž potom trvá přinejmenším 1000 let, aby se tento půdní pokryv opět obnovil. Reálnou ochranou před větrnou erozí je zachování integrity povrchových vrstev půdy a travnatého pokryvu, jenže k tomu jsou potřebné speciální zemědělské technologie a techniky, které se liší od těch, jež jsou využívány v lesní zóně, kde se taková větrná eroze půd neprojevuje. A vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. V dnešní době je praktická realizace vědecky podložených životně způsobilých programů tohoto druhu na ozdravení biosféry a kultivaci životního prostředí potřebná ve všech státech a ve všech regionech, neboť pouze to se může stát předpokladem úspěšného vyřešení všech ostatních problémů civilizace. A především jsou tyto programy nezbytné pro úspěšnou realizaci státní politiky ozdravení obyvatelstva v návaznosti pokolení, která by ani tak nebazírovala na rozvoji medicíny, jejich technologií a vnucování obyvatelstvu různorodých v uvozovkách zdravotních služeb, jako spíše napomáhala přechodu lidí ke zdravému způsobu života, čímž by se snížily jejich dispozice k onemocnění i úrazovost. Politika ozdravení obyvatelstva může být úspěšná pouze v tom případě, kdy se opírá o specifické druhové zákonitosti charakteristické pro druh člověk rozumný. Propaganda a státní podpora zdravého způsobu života byla součástí bolševické státní politiky, viz například fotografie níže v porovnání se současností. Zase to je, přátelé, na to se podívejte, strana 323. Ale oni to zde i popisují slovně. Zleva fotografie z roku 1928. Takové dětské mítinky byly tehdy organizovány po celém světě. Je tam na té fotografii jsou děti a zároveň je tam plakát nebo je tam na té fotografii to přiděláno láhev s alkoholem a přeškrtnutá a u té láhve s alkoholem je i lebka. Neboť politika státu byla zaměřena na vykořeňování alkoholismu a ochranu dětí před alkoholismem rodičů a jeho důsledky pro budoucí pokolení. Jinou věcí bylo, že si tehdy neuvědomovali, že alkoholismus vzniká z takzvaného v uvozovkách kulturního pití, které brali jako životní normu. Zprava fotografie z dnešních dnů. To, co je na ní zachyceno, má masový charakter a stát vede politiku další reprodukce této neřesti, což vede v uvozovkách k sebegenocidě obyvatelstva. A tam je prakticky nahá těhotná dívka, která sedí na bobku, má jenom ani ne podvazky, ale punčochy černé nahoru a v levé ruce má cigaretu a v pravé ruce má láhev s nějakým, vypadá to dokonce, že tvrdým pitím, ale možná, že je to v uvozovkách jenom víno. To je opravdu otřesný snímek. Takto vypadá názorný rozdíl mezi politikou bolševismu a liberalismu. Státní peníze a peníze společenských organizací byly vkládány do masového tělovýchovného hnutí a ne na efekt do v uvozovkách špičkových sportovců. Za tímto účelem byla zakládána všeobecně dostupná sportovní zařízení, sportovní hřiště a stadiony, střediska vodních sportů, letecké kluby, také v parcích kultury a oddechu se nacházela sportovní zařízení, která bylo možné využívat bezplatně nebo za symbolickou cenu.
Jen si vzpomeňme, vážení přátelé, jak to bylo u nás a je to de facto naše dědictví stále ještě, protože téměř v každé vesnici, i malé, je plácek, fotbalové hřiště, menší, větší. Téměř v každé vesnici je něco jako sokolovna nebo tělocvična. Je to až neuvěřitelné, ta sokolovna není úplně všude, ale doopravdy v každé vesnici byla nějaká tělovýchovná jednota nebo odnož nějaké větší tělovýchovné jednoty a provozovala tam minimálně to fotbalové hřiště. Tady ještě v poměrně obšírné poznámce autoři doplňují k těm střediskům vodních sportů, že se dala postavit za týden, že to všechno bylo ze dřeva, byla tam nějaká mola, potom nějaká dřevěná bouda, kam se dalo nářadí a ty loďky, ale že každý člověk si tam mohl po libosti zapádlovat nebo se tam stavěli, pokud tam byla dostatečná hloubka vody, i věže, ze kterých si mohli lidé zaskákat a podobně. Čili ten sport byl organizován tak, jak jedině je to prospěšné, a sice proto, aby lidé utužovali své zdraví. Pokračujeme. V absolutní většině případů to byla otevřená sportoviště, kde si lidé mohli upevňovat své zdraví a rozvíjet tělo na čerstvém vzduchu ve vzájemné součinnosti svého organismu s přírodními živly v celé jejich různorodosti. Takhle to všechno bylo v porovnání s dnešními železobetonovými sportovními komplexy nesrovnatelně levnější a dostupnější. Většinu sportovních zařízení tohoto systému masového tělovýchovného hnutí bylo možné zakládat od nuly a udržovat v provozu schopném stavu silami samotných lidí, kteří tam cvičili nebo z jejich iniciativy, neboť při jejich budování a údržbě byly využívány všeobecně dostupné materiály příslušných regionů. A to všechno se dělalo kvůli tomu, aby se dospělí i mládež mohli sportovně vyžívat dle libosti a mladší děti si z nich brali příklad. Nešlo o to, aby si úředníci mohli v uvozovkách rozporcovat peníze ze státního rozpočtu, to jest namastit si kapsu a vykazovat svým nadřízeným byrokratům, že byla do provozu zavedena další údajně sportovní showbiznisová zařízení. Poznámka typu Zenit Arény, ze které obyvatelstvo Petrohradu nemá žádný užitek teď ani výhledově. Stavba byla zahájena v roce 2007 a cena byla odhadována na 4,7 miliard rublů. Do provozu měla být uvedena v roce 2009, teď už to má být v roce 2018. To kvůli mistrovství světa ve fotbale, které se Rusko zavázalo zorganizovat. Přičemž nyní, rok 2016, se cena stavby už odhaduje na minimálně 39 miliard rublů. A takových show komplexů, které jsou ze sociálního hlediska k ničemu, za to jsou velice užitečné k tomu, aby si díky nim byrokraté namastili kapsu ze státního rozpočtu a peněz sponzorů, je nyní ve státě mnoho a žádná masová tělovýchova se nerozvíjí a ani to není v plánu. Zenit arény se v každé obci postavit nedají a propaganda špičkového sportu rozvoji masového tělovýchovného hnutí neprospívá. Chtělo by se nám položit otázku, kolik by se asi za 39 miliard rublů dalo postavit různých sportovišť pro masové tělovýchovné hnutí? A jdeme zase zpátky. Všesvazová statistika výsledků z absolvování normativního souboru cviků BGTO buď připraven k práci i obraně, to byl dětský soubor cviků, a GTO připraven k práci i obraně soubor cviků pro mládež a dospělé, rok za rokem charakterizovala reálné ukazatele zdraví obyvatelstva v dynamice jejich změn.
Bylo to velice vzdálené dnešnímu v uvozovkách špičkovému sportu. Na pozadí v uvozovkách úspěchů státu v této oblasti lidé ve své většině nejsou schopni splnit normy BGTO pro školáky od 1. do 8. třídy 4 věkové stupně a GTO pro studenty starší 16 let a dospělé 3 stupně ze 30. let 20. století. Zatímco od roku 1931 do roku 1941 řádově 6 milionů lidí splnilo normy souboru GTO prvního stupně a více než 100 000 lidí normy druhého stupně. Z našeho hlediska by bylo daleko lepší, kdyby. A teď bude několik bodů. 95% mládeže a dospělých každoročně dokázalo splnit normy souboru cviků BGTO a GTO ve svých věkových kategoriích a stát se neúčastnil žádných mistrovství různých úrovní ani olympijských her, kde je nutné kvůli vítězství mrzačit lidi ze všech hledisek trojjedinosti materie, informace, míra. Než abychom tu měli ten současný zdravotní stav obyvatelstva a showmenů, pomlčka sportovců, který tu kultivuje liberálně buržoázní státnost a sponzoři platící si reklamu. Moje poznámka, vrcholový sport v tuto chvíli dostává velice na frak a domnívám se, že je odpisován a pokud bude v budoucnosti existovat, tak to bude postaveno na jiných základech. Pokračujeme. A ty odznaky, které lidé dostávali za splnění BGTO a GTO, nebyly ukazatelem uspokojené ctižádosti sportovců v soutěži s jinými ctižádostivci, ale především prostředkem, díky němuž se člověk dozvěděl, jak je na tom ze zdravotního hlediska a svého tělesného rozvoje, tak potřebných pro jeho plnohodnotný život, stejně jako pro zajištění stabilního rozvoje společnosti a státu. Je jasné, že speciální v uvozovkách strava pro sportovce, v uvozovkách doping pro dosažení špičkových výsledků a výchova showmenů hájících v uvozovkách čest státu ve špičkovém sportu, zase v uvozovkách ten špičkový sport, v tomto schématu nefigurovaly. V počátečním období svého formování byl tento systém zaměřen na reprodukci zdravého obyvatelstva a zvyšování statistických ukazatelů zdraví v návaznosti pokolení. K jeho přeorientování z masového tělovýchovného hnutí v profesionální špičkový sport, jehož se účastní nepatrný podíl obyvatelstva státu, došlo úsilím byrokratů až v poststalinské době. To znamená, že politika sovětské moci byla v oblasti rozvoje masového tělovýchovného hnutí z hlediska zvyšování ukazatelů zdraví obyvatelstva v návaznosti pokolení efektivní, neboť odpovídala specifickým druhovým zákonitostem charakteristickým pro biologický druh člověk rozumný. Organismus poškozovaný alkoholem a dalšími jedy a také nedostatkem pohybu nemůže být zdravý, a tento svůj stav bude předávat dalším pokolením na základě genetického mechanismu biologického druhu, to jest na úrovni DNK a na úrovni biopolní komponenty. Další skupinou jsou noosféricko-náboženské zákonitosti svým charakterem mravně etické. Úkol vymícení, vykořisťování člověka člověkem a vybudování společnosti skutečně svobodných lidí, jejichž vůle se pod nadvládou diktatury svědomí vzájemně přínosně doplňuje s vůlí všech ostatních čestných a poctivých lidí, ve své podstatě spočívá ve změně mravnosti a etiky statisticky převládající ve společnosti.
Tento úkol musí být řešen v omezeních technosférické civilizace, aby lidé nejprve přešli k pravověrné mravnosti a etice, což by se stalo zárukou bezpečného přechodu k biologické civilizaci i zárukou jejího dalšího bezpečného rozvoje. Takže vymýcení vykořisťování člověka člověkem jako jeden z aspektů tohoto komplexního úkolu předpokládá, že ve společnosti bude bezvýhradně panovat mravnost vylučující principy "to není moje věc, po nás potopa, berte mě takového, jaký jsem, a komu se to nelíbí, ať mi dokáže, že má navíc" a tak podobně. A pravověrnost se prakticky projevuje a vypracovává etikou tvořivosti a vzájemné pomoci. Taková etika se v podmínkách civilizace, která je plně závislá na technosféře a výrobě, může formovat pouze v pracovní činnosti lidí, neboť v životě založeném na kolektivní práci se převážná většina negativních zpětných vazeb odřízení stojícího hierarchicky nad společností, v závorce účinek nechvalně známé karmy, uzamyká na lidi přes produkci, kterou vyrábějí, na základě principu lžička dechtu zkazí celý sud medu. To jest, nesvědomitá práce jednoho může zmařit projekt, ve kterém pracují miliony, a na jehož výsledku ve větší či menší míře může záviset život, kvalita života někdy stovek milionů, pokud ne celého lidstva. A stimulující v závorce pozitivní zpětné vazby, vedoucí odřízení stojícího hierarchicky nad společností, se projevují v podobě růstu kvality života ve smyslu snižování statistiky různorodých nepříjemností. Hledejte především jeho, království boží a spravedlnost a všechno ostatní, podle kontextu blahobyt pozemský pro všechny lidi, vám bude přidáno. Matouš 6.33. V této souvislosti se podívejme na mince Sovětského svazu z 20. let století, minulého století. 20. tedy samozřejmě. Důležité není to, že byly vyrobeny ze stříbra, ale to, že je na nich vyraženo "proletáři všech zemí, spojte se", což je alternativou k těm principům "to není moje věc" a "po nás potopa", neboť to předpokládá, že lidé spojí své síly při vytváření lepší budoucnosti v návaznosti pokolení bez rozdílu svého národního a stavovsko-kastovního původu. Ty obrázky na obou mincích znázorňují a velebí práci na padesátníku 50 kopějek a směřování ke světlé budoucnosti. V závorce dělník jako symbol diktatury proletariátu vybízí rolníka opírajícího se rukou obrány, aby s ním šel vstříc k východu slunce. To je také propaganda působící ne-li každý den, tak určitě každý týden, neboť do obchodů a na trh museli pravidelně chodit všichni, a tak tyto mince společně s papírovými bankovkami používalo prakticky veškeré obyvatelstvo státu a děti poznávající svět chtěli od dospělých vysvětlit, co je to vyobrazeno na těch mincích a co to znamená. Takže dospělí museli dětem objasnit, že to práce je zdrojem všech blah, kterých se v civilizované společnosti dostává dospělým i dětem. Tady mě napadá, že přece jenom máme u nás stále ještě jedno plus, protože máme svoje bankovky, na nich jsou vyobrazeny osobnosti naší země, České republiky, historické osobnosti, a zároveň máme stále korunu, takže naše peníze, i když už třeba ta koruna za socialismu, ta byla nádherná a to už teď není, ale přece jenom alespoň máme ještě svoji měnu s našimi vlastními symboly.
Papírové peníze podporovaly stejnou ideu sjednocování lidí v práci na základě vzájemné pomoci. Příkladem tomu je 3rublová bankovka z roku 1924, viz fotografie. Ve státě, kde většina obyvatelstva neuměla číst a psát, obrázek na bankovce propaguje potřebu se to naučit a vzájemně si přitom pomáhat. Odpočívající dělník a rolník si čtou knihu, ze které pro sebe čerpají nové znalosti. A stejné to bylo prakticky na všech předválečných platidlech stalinské epochy. Na rublu z roku 1938 je vyobrazen horník, na 3rublové bankovce pěšák, na 5rublové letec pracující a obránci mírového života a tvořivosti. Ještě poznámka, jeden z kultovních aforismů sovětské epochy. Milujte knihy, zdroj znalostí, neboť jen znalosti vás spasí, jen znalosti vás mohou učinit duchovně silnými, čestnými a rozvážnými lidmi, kteří jsou schopni upřímně milovat člověka, vážit si jeho práce a opravdově se těšit z plodů jeho nepřetržité velké práce. Maxim Gorký. To je alternativa k mnohým dnešním subkulturám žijícím heslem uf, to je na mě příliš dlouhé. A vrátíme se zpátky. Tím vším se lidem dávalo najevo, že základem zajišťujícím hodnotu peněz Sovětského svazu i prosperity všech lidí dohromady, i každého jednotlivce zvlášť, je práce lidí, profesionalismus a svědomitost každého z nich. Veškerá ta symbolika na sovětských penězích mluvila o tom, že nikdo nesmí být nástrojem parazitismu na práci a životě jiných lidí cestou získávání nepracovních příjmů z peněžního oběhu. Ruské impérium bylo před první světovou válkou v důsledku působení a následků výnosu o kuchařčinných dětech státem zaostávajícím ve vědecko-technické i ekonomické oblasti, čímž se připravilo o perspektivy svého rozvoje s podmínkou zachování historicky sformované kultury jako celku a státnosti jmenovitě. Porovnáme-li tempo rozvoje ekonomik Ruska, USA, Německa, Velké Británie a Francie v dané epoše, tak zjistíme, že za nimi Rusko stále více a více zaostávalo, to znamená degradovalo. A následuje poznámka, monarchisté s tímto hodnocením nesouhlasí. Prý jsme tenkrát krmili obilím půl světa a z exportu másla získávali zlata více než jeho těžbou a tak podobně. V souvislosti s tím bychom se rádi zeptali, když jsme v důsledku revoluce a občanské války vedoucí k našemu hospodářskému kolapsu přestali vyvážet obilí a maso, tak proč v uvozovkách půl světa nezemřelo bez těchto našich produktů hladem? Odpověď na tuto otázku, potvrzovaná životem, je taková, že reálná statistika naší výroby, vnitřní spotřeby, exportu a importu zemědělské a průmyslové produkce za impéria byla s ohledem na perspektivy dalšího rozvoje ruského impéria v postavení v uvozovkách velmoci vražedná. Porovnáme-li tuto statistiku s analogickými ukazateli USA, Velké Británie, Německa a Francie. Kdyby nebyla první světová válka 20. století v té podobě, v jaké se v reálných dějinách odehrála a impérium si zachovalo v té podobě, v jaké existovalo v roce 1913, tak by nás do roku 1940 USA, Velká Británie, Německo, Francie a Japonsko ve svém vědecko-technickém a vojensko-ekonomickém rozvoji natolik předhonili, že by na náš stát pohlíželi jako na pouhý objekt své kolonizace a Rusko by nemělo žádné své zbraně v potřebné kvalitě a v potřebném množství, aby dokázalo čelit takové dost možná kolektivní agresi v uvozovkách vyspělých států proti v uvozovkách domorodcům.
Takže by se události vyvíjely přesně podle té britské vojenské písně z konce 19. století. Na každou vaši otázku máme pro vás odpověď. My máme Maxim, to je kulomet, a vy ne. A vracíme se zpátky, čili četli jsme o tom, že porovnáme-li tempo rozvoje ekonomik Ruska, USA, Německa, Velké Británie a Francie v dané epoše, tak zjistíme, že za nimi Rusko stále více zaostávalo, to jest degradovalo. Poslední hladomor byl v impériu oficiálně v uvozovkách politicky korektně nazývaný neúrodou, neboť carům se nelíbilo, že za jejich vlády hladomor po celá desetiletí systematicky zachvacoval mnohé regiony jejich impéria. Takže poslední hladomor byl v impériu v roce 1911, kdy jím trpělo řádově 32 milionů lidí a zemřelo na něj 1,8 milionů lidí. Podle údajů vojenské správy řádově 40% nových odvedenců poprvé okusilo maso až za své vojenské služby. A teď zase poznámka k tomu hladomoru v roce 1911. Předtím hladomor v letech 1891 až 92 zasáhl řádově 30 milionů lidí. Počet mrtvých není znám, neboť nebyla vedena státní statistika. Rusko začalo dovážet obilí kvůli tomu, aby nakrmilo armádu a námořnictvo. Dále hladomor v letech 1897 až 1898 zasáhl řádově 27 milionů lidí. V roce 1901 hladovělo řádově 42 milionů lidí, ze kterých jich zemřelo 2,8 milionů. Hladomor v roce 1905 zasáhl 22 gubernií. Rusko se fakticky nedokáže vyhrabat ze stavu hladomoru tu v jedné, tu v druhé gubernii, a to jak v době před válkou, tak i v době války. To byl citát zřejmě od A.N. Naumova, který žil v letech 1868 až 1950 a byl ministrem zemědělství Ruského impéria v letech 1915 až 16. Učil se v jedné třídě s V.I. Leninem a i když byl již v emigraci, vysoce hodnotil jeho činnost. V roce 1907 kníže D.N. Sviatopolk pomlčka Mirskej ve státní dumě prohlásil, že spotřeba obilí na člověka činí v Rusku 212 kg, zatímco v Anglii 299 kg, ve Francii 363 kg a v Německu 317 kg. Velikost tržního v závorce přebytečného produktu vyprodukovaná ruským zemědělstvím byla na začátku 20. století bezvýznamná. V průměru činila maximálně 5 pudů obilí v obchodním ekvivalentu na jednoho vesnického obyvatele, což je asi 81,5 kilo. V předrevoluční ruské vesnici byl hlad častým hostem. A čím si vysvětlit takový stav zemědělského hospodaření? Jednou z příčin byl export obilí. Je třeba poznamenat, že v Rusku platilo celosvětové pravidlo klidně dál vyvážet zemědělskou produkci z regionů a států, kde byl její ostrý nedostatek a dokonce tam panoval i chronický hlad. Dokonce i v letech, kdy v Rusku obzvláště řádil hladomor, nepřestalo prodávat obilí do zahraničí v milionech pudů. Takže to bolševici mohou za to, že lidé za občanské války nepodpořili bílé? Kromě toho ještě podotkneme, že se bílí v dějinách nevyznamenali žádnými organizačně hospodářskými úspěchy na územích, která byla pod jejich kontrolou i po několik let. Jeden z lídrů bílého hnutí se sice pokoušel nějak zorganizovat hospodářskou činnost ve státě Převeliké vojsko Donské,
který založil, jenže jeho spolubojovníci ho v tom nepodpořili. Byl to generál P.N. Krasnov, žil v letech 1869 až 1947, byl oběšen z rozkazu vojenského senátu nejvyššího soudu SSSR za spolupráci s hitlerovci a účast v jejich vojenských a kárných operacích proti SSSR. To je ten Krasnov, kterého čas od času zmiňuje Valerij Pjakin. A my se vrátíme zase zpátky k základnímu textu. Takže to dědictví, které se po dynastii Romanovců dostalo sovětské moci, a to dokonce i bez zohlednění toho rozvratu po občanské válce, bylo opravdu v uvozovkách nevalné. A aby měly národy státu vůbec nějakou perspektivu dalšího rozvoje, nestačilo pracovat tak, jak to tenkrát lidé uměli. Bylo zapotřebí pracovat lépe, než to uměli, a proto bylo nutné zvyšovat úroveň vzdělanosti celé společnosti a především mládeže. A teď se podíváme opět na poznámku. V roce 1919 již bylo více než 60% parních lokomotiv neschopných provozu. Nové nákladní parní lokomotivy série E tvořily pouze 4% celého strojového parku. Když navíc porovnáme technickou úroveň železnic ruského impéria s jeho geopolitickými konkurenty, tak to také nebude ve prospěch Ruska. Hustota železniční sítě v přepočtu na 1000 km² byla dokonce i v evropské části ruského impéria podstatně nižší než v Evropě. Podívejte se na internetu a teď jsou zde zase odkazy. Na mapu železnic tehdejšího Polska, jehož území do první světové války náleželo Rusku, Německu a Rakousko-Uhersku. To vám to vše ozřejmí. A za Uralem už byla jen transsibiřská magistrála. Dál. Ruské železnice ve své většině umožňovaly zatížení nápravy 15 tun, zatímco v Evropě na začátku 20. let 20. století již na tamních železnicích překonaly hranici 20 tun, i když tedy ne všude, a v USA se již na nejvíce vytížených trasách blížily k 30-tunové hranici. 20-tunová hranice byla v SSSR překonána díky principům plánované ekonomiky pouze na nejvýznamnějších trasách ve druhé polovině 30. let 20. století, kdy začaly být pro parní lokomotivy nových projektů FD a IS účelově rekonstruovány dřívější železnice a budovány nové. Rozvrácení hospodářství v letech Velké vlastenecké války znovu snížilo traťové hospodářství na mnohých železnicích do zatížení nápravy menší než 20 tun přibližně na celé desetiletí. A dosahovaná kapacita přepravy nákladů je jedním z ukazatelů charakterizujících sílu ekonomiky industriálně rozvinuté kultury. V dnešní době je to stejné, jen se již jedná o otázku hustoty a kapacity sítě automobilových silnic a tím pádem o zatížení nápravy automobilu, neboť dokonalost hospodářských systémů všech států je dnes v mnohém posuzována podle možností dodávat náklady automobilovou dopravou na základě principu ode dveří ke dveřím. Železnice mohou zčásti odlehčit silnicím jen na těch nejintenzivnějších nákladových trasách za podmínky, že dokážou zorganizovat rychlou přepravu přívěsů těžkých kamionů na velké vzdálenosti rychleji než silniční dopravou. V závorce železnice USA si tento trh osvojily již v 60. letech 20. století. Avšak podle výsledků z roku 2012 činila průměrná rychlost nákladního vlaku po Rusku 9,1 km za hodinu, přičemž v Číně i Německu činí průměrná rychlost vlaků 50 až 60 km za hodinu a v USA okolo 45 km.
v závorce publikace na webu lenta.ru hlemíždím tempem. Proč jsou ruské vlaky pomalejší než jízdní kolo, zní ten článek. To znamená, píší autoři, že postsovětské vedení ruských železnic nebylo schopné na ruském území vytvořit ani fakticky monopolní trh rychlostních kontejnerových přeprav mezi Dálným východem a Čínou z jedné strany a Evropou z druhé strany, viz například publikace o osudu rusko-čínského projektu na vytvoření jedné z přepravních tras mezi těmito dvěma státy. V srpnu roku 2014 byla mezi Ruskem a Čínou uzavřena dohoda o výstavbě železničního mostu přes řeku Amur. Ve výsledku čínská strana postavila ze své strany jeho polovinu skládající se ze 17 podpěrných sloupů a 16 rozpětí mezi nimi v délce 1755 metrů. Podle údajů z médií Rusko ještě ani nezačalo se stavbou své části a teprve v březnu roku 2016 začalo hledat dodavatele. Přátelé, mám pocit, jako kdybych nebyla v Rusku, tedy samozřejmě potažmo skrz to čtení, ale u nás doma v naší krásné zemi, v níž se můžeme chlubit například i takovými skvosty, jako je Ťokův průsmyk, čili dálnice D1. Pokračujeme. A jestliže vezmeme do úvahy, že v roce 2016 byla hrubá váha standardního čtyřosého nákladního vagónu ruských železnic 90 tun, tak to všechno dohromady znamená, že od doby V. Stalina a lidového komisaře dopravních cest L.M. Kaganoviče se železniční hospodářství, železnice, vagóny a lokomotivy už vůbec nemluvě o organizaci přepravy. Z hlediska spotřebitelů jeho služeb nijak nezlepšilo. V roce 1940 činila průměrná rychlost přepravy nákladů po železnicích SSSR řádově 20,6 km za hodinu. Tak to je opravdu Kocourkov tedy také. A my se vrátíme zase zpátky. Vzhledem k tomu, že televizní ani rádiová síť tehdy ještě neexistovala, byl úkol probudit zájem ke zvýšení úrovně vzdělání řešen pomocí agitačních plakátů, které visely na dobře viditelných místech na úřadech, závodech, v klubech a dalších veřejných zařízeních. Jeden z takových plakátů je na obrázku. Kdo by mohl něco namítat proti tomu, co je na něm napsáno? V závorce, abychom měli více, musíme toho více vyrobit. Abychom toho více vyrobili, musíme toho více znát. To je na tom plakátu. A je tam rozevřená kniha a na ní pěst dělníka držící srp, vážení přátelé. Je to jednoduché a na první pohled sdělné. A navíc ten úkol v podstatě nespočíval ani tak v tom, že budování komunismu vyžadovalo znalosti, ale v tom, že komunismu jako způsobu života také bylo zapotřebí se naučit a především se to musela učit mládež, budoucnost státu. V této souvislosti vám doporučujeme přečíst si proslov V.I. Lenina ze 3. sjezdu Všeruského komunistického svazu mládeže ze 2. října 1920 úkoly mládežnických svazů. K tomu poznámka, ještě probíhala občanská válka, která měla skončit až v roce 1923 ustavením sovětské moci na celém území tehdejšího SSSR. Ještě pokračovala válka Polska proti sovětskému Rusku. Vrangelovci ještě byli na Krymu. Interventi a bělogvardějci měli pod kontrolou část Sibiře a celý Dálný východ. A na pozadí toho všeho sovětská moc v předstihu začala s vytyčováním úkolů stojících před mládeží s ohledem na potřeby politiky státu a rozvoje společnosti do budoucna. A teď zase základní text.
Po vyhodnocení výsledků reforem vzdělávacího systému prováděných liberály v postsovětských letech se mnohé z toho, co V.I. Lenin řekl před 100 lety, stalo opět aktuálním. A teď je citace V.I. Lenina. Delší to bude. Jak je zapotřebí vytyčit základní úkoly, mluvíme-li o úkolu naučit se komunismu? Abych vám to vysvětlil a zároveň se dostal k té otázce, jak se učit, použiji praktický příklad. Vy všichni víte, že před námi teď hned za úkoly vojenskými, za úkoly obrany republiky, vyvstává úkol hospodářský. Víme, že komunistickou společnost nelze vybudovat, pokud neobnovíme průmysl a zemědělství, jenže to nesmíme udělat postaru. Musíme je obnovit na moderním základě podle posledních vědeckých poznatků. Dobře víte, že tím základem je elektrická energie, takže až poté, kdy proběhne elektrifikace celého státu, všech odvětví průmyslu i zemědělství, až tento úkol zvládnete, až potom si tu pro sebe dokážete vybudovat tu komunistickou společnost, kterou staré pokolení vybudovat nedokáže. Před vámi stojí úkol hospodářské obnovy celého státu, reorganizace a obnovy jak zemědělství, tak i průmyslu na moderním technickém základě opírajícím se o současnou vědu, techniku a o elektrickou energii. Určitě si dobře uvědomujete, že elektrifikaci negramotní lidé nezvládnou a nestačí se naučit jen číst a psát, nestačí jen vědět, co je to elektřina. Musíte vědět, jak ji technicky využít v průmyslu, zemědělství a v jednotlivých odvětvích průmyslu a zemědělství. Musíte se to naučit sami a naučit to i veškeré dorůstající pracující pokolení. To je úkol, který stojí před každým uvědomělým komunistou, před každým mladým člověkem, který se považuje za komunistu a dobře ví, že svým vstupem do komunistického svazu mládeže si na sebe bere úkol pomoci straně budovat komunismus a pomoci celému mladému pokolení vytvořit komunistickou společnost. Jenže si musí také uvědomit, že to dokáže pouze na základě moderního vzdělání a pokud se sám nebude vzdělávat, zůstane komunismus jen přáním. Před vámi stojí úkol budovat, který budete umět řešit pouze tehdy, osvojíte-li si všechny nejnovější znalosti. Musíte umět přeměnit komunismus z hotových naučených vzorců, rad, receptů, předpisů a programů v to živé, co je spojuje s vaší bezprostřední prací, proměnit komunismus v příručku pro svou praktickou práci. To je váš úkol, kterým se musíte řídit ve vztahu ke vzdělání, výchově a pozdvihování veškerého mladého pokolení. Musíte být prvními budovateli komunistické společnosti společně s miliony dalších budovatelů, mezi které se musí zařadit každý chlapec, každá dívka. Pokud do tohoto budování komunismu nezapojíte široké masy dělnické a rolnické mládeže, tak komunistickou společnost vybudovat nedokážete. Další úryvek. Musíte ze sebe vychovat komunisty. Úkolem Svazu mládeže je zaměřit svou praktickou činnost tak, abyste při tom, jak se učíte, organizujete, stmelujete a bojujete, vychovávali jak sami sebe, tak i všechny ty, kteří v takové mládeži vidí své vůdce, abyste vychovávali komunisty. Je zapotřebí, aby veškerá vaše výchova, vzdělávání a učení byly zaměřeny na vychovávání komunistické morálky. Existuje však vůbec taková komunistická morálka? Existuje komunistická mravnost?
Samozřejmě, že ano. Často tuto věc staví tak, že my nemáme vlastní morálku a velmi často nás buržoazie obvinuje z toho, že my, komunisté, zavrhujeme jakoukoliv morálku. To je způsob, jak zaměňovat pojmy, jak dělníkům a rolníkům házet písek do očí. V jakém smyslu zavrhujeme morálku, zavrhujeme mravnost? V tom smyslu, v jakém ji kázala buržoazie, která tuto mravnost odvozovala z velení Boha. My samozřejmě v tomto ohledu říkáme, že v Boha nevěříme a velmi dobře víme, že jménem Boha mluvilo duchovenstvo, mluvili statkáři, mluvila buržoazie tak, aby to napomáhalo realizaci jejich vykořisťovatelských zájmů. Nebo místo toho, aby tuto morálku odvozovali od toho, co jim velela mravnost, co velel Bůh, ji odvozovali z idealistických nebo napůl idealistických frází, což nakonec skončilo také tím, že se to velmi začalo podobat velení Boha. Tady k tomu poznámka. V podstatě se jedná o odsuzování mravnosti a etiky, jak je formovaly věrouky idealistického ateismu, které tak či onak potlačovaly svědomí a deformovaly lidem jejich vůli, pokud ji měli. A takové odsuzování je správné, životem potvrzované. Viz hodnocení oficiálního křesťanství velkoknížetem Alexandrem Michajlovičem, poznámce pod čarou v kapitole 21.4.3 v tomto díle, to jsme četli. A jeho dojmy z toho, jak oficiální carské křesťanství v něm, ještě jako v dítěti, strachem potlačilo pravou nábožnost založenou na svědomí. A toto bylo v poznámce pod čarou v kapitole 12.2.1 ve čtvrtém díle, to znamená v základech sociologie 4. Tak vážení a milí přátelé, vzhledem k tomu, že tímto ty citace z knih nebo z projevů Vladimíra Iljiče Lenina ještě nekončí a bude jich ještě několik, tak dnešní čtení ukončíme a doplníme si to zase zítra. Já vám děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem.